Ty vole, podívej se. Teď se nám tady valí voda, že to je až u baráku tadyhle. Jo. Teď se valí voda. Teď tam zapršelo na kopcích. To bude potok, to bude plný. To jen bude ten zbe, to, co si musím připravit holiny a pak se jít podívat. Jo, teď když si pojede ze spoda nějaký auták trošku rychle, zvou gejzíry, no hele, no úplně ho to zabrzdí normálně. Makejte nebo dole neprojedete. Tentokrát bude jílovák plný asi. Takže on byl rozvodněný ještě, tam bylo celkem dost vody. A na loukách a všude ještě je to mokrý, takže se to nebude vsakovat. Bude to, no jo. Ta voda stoupá tady, hele. Dívej se. Jo. Brďo. Je to sedáček, no. Nám trošku zaprší, ale ty houby jak porostou. Že má být teplo pořád, ale. Tak jeďte někdo pořádně, rychle. Ať tady máme nějakou dobrou ukázku. Vy chtěl jste tady potkali dvě auta. Že by on musel jet v tom, hele. No. To je plný. To je plný. Škoda, že si to nemůžu pustit, protože se mi dneska zrovna rozbil počítač. Možná jenom pojistka, ještě nevím. Musím to překontrolovat. Jo. No, vody je to dost teda. Jen co je pravda. To ještě nahoře, že to tam vybagrovali. Takže ta voda jde úplně jinudy. Jinak by to bývalo šlo všechno tam odsaď sem. A jestli byli na rybníku rybáři a nezbalili se, neodešli, tak jsou pěkně mokrý. Jedu jak postraný dáme. No, podívej se, to je vody tam. Lidé, ono to je čím dál víc, už to mám až u baráku.
No jo. To bude nezáživný. Ono chce do ty, brďo, podívej se, co tam už je vody. No. Je toho tam hodně. Valí se to pěkně. Pěkně se to valí, a se tomu vyhybaj. No jo. Takže bych sem se šel pojat ještě tam na dvorek. Jdu na dvorek, končím.